3 jednoduché principy, naprosto základní, které platí pro všechny lidi, které rozhodují o tom, jestli jste šťastní, jestli jste úspěšní, jestli tvoříte to, co v životě chcete. A jejich pochopení, jejich porozumění vám může dokonale změnit život. Spoustě lidí přestalo dávat smysl kousat si nehty, brát drogy, nebo se stresovat, dělat práci, která je nebaví, nebo žít ve vztahu, který je pro ně toxický. Přestalo jim dávat smysl hádat se se svým partnerem, rozebírat, analyzovat a snažit se vyřešit všechny problémy, které mají, za účelem toho, aby měli údajně šťastný vztah, místo toho, aby si vztah užívali, aby se nevěnovali všem těm myšlenkám na to, co je v nepořádku s nimi nebo s jejich manželkou a užívali si toho života. Tak se neustále věnují opravování sama sebe, svých dětí, svého partnera. Tohle všechno jsou důsledky. Stejně jako stres, vyhoření, přemíra přemýšlení, snaha o to nalézt pravdu v různých strategiích, čtení milionů knížek nebo tisíců knížek u jednotlivců, na to, abychom konečně našli návod na to, jak máme žít. Žádný nepotřebujeme. Pokud pochopíte 3 principy,